Španělsko. Země krásných žen, dobrého pití a spousty volů. Takže je to v podstatě stejné jako u nás v Česku. Jenom s tím rozdílem, že oni mají moře. Parchanti. Ale co? My zase máme vlastní větev ve World of Tanks a oni ne. Jenomže možná i tohle se brzy změní. Já vás vítám u dalšího videa. Před pár měsíci se totiž objevil tento obrázek společně s jednou informací. Je to ústřižek z technologického stromu, kde vidíte, že nám ke klasickým vlaječkám přibyla právě ta španělská. No a mezi prémiovými tanky můžeme zahlednout Tier 8 střední tank, jehož název začíná M47. No a ta informace je, že španělské tanky by se mohly objevit mezi čtvrtým kvartálem roku 2022 a čtvrtým kvartálem roku 2023. Takže je možné, že se objeví už na tyto Vánoce, a nebo nejpozději v těch příštích. Samozřejmě pokud se tyto informace vůbec ukážou jako pravdivý, to si už budeme muset počkat. No a já bych se chtěl podívat s váma dneska na to, že jaké tanky bychom vlastně mohli očekávat ve španělské větvi. No a začneme kde jinde než na týru 1, kde začínal vlastně každý z nás. Zde se nám skrývá stroj Trubia A4, což byl jeden z prvních pokusů španělské armády o to vytvořit vlastní tank. Základ se velmi podobal stroji Renault FT, který ve své době inspiroval mnoho národů pro to vytvořit vlastní tank na podobné bázi. No ale bohužel u španělské verze se to nedostalo příliš daleko. Vznikly čtyři prototypy, dostali se jenom do testování s tím, že některé ty prototypy byly ještě upravovány, ale bohužel pro španělskou armádu tyto stroje byly již zastaralé, no a nikdy se nedostali do sériové výroby. O trochu lépe dopadl stroj, který by se mohl objevit na druhém týru. Jmenuje se Trubia Naval a vznikl na přelomu roku 1936 a roku 1937, takže v dobách, kdy ve Španělsku probíhala občanská válka. Skonstruovala ho strana republikánů a byli schopni vyrobit něco mezi 12 a 20 kusy. Bohužel pro ně ve válce jim tento tank nějak dvakrát nepomohl, jelikož nacionalisté jednak jim několik těchto tanků ukořistili a navíc sami disponovali mnohem lepší technikou. Přesuneme se na třetí týr, kde nás čeká stroj Verdecha 1. Tento tank vznikl v roce 1938 po občanské válce a jeho konstruktéři se silně inspirovali v Sovětském svazu. Konkrétně tankem T-26, proti kterému Verdechu nasadili i do testů. V těch si vedla nad očekávání dobře, ale bohužel ani tyto úspěchy pro tento stroj neznamenaly sériovou výrobu a nakonec vznikl jeden prototyp se 45 mm dělem a druhý prototyp, který neměl věž a používal 75 mm houfnici. Mimochodem tuto verzi můžete vidět v Madridu, respektive poblíž Madridu je vojenská základna El Goloso a v tamnějším vojenském muzeu tento tank najdete. Čtvrtý týr by mohl obsadit neúspěšný nástupce neúspěšného projektu Verdecha 1, tentokrát s označením číslo 2. Tento stroj vznikal od roku 1941, ale jeho development trval příliš dlouho a první a jediný prototyp vznikl až v roce 1944, když Španělsko disponovalo německou technikou. Mimochodem i tento prototyp se dochoval až do současnosti a můžete ho vidět ve městě Toledo, což je jižně od Madridu. Tier 5 by mohl náležet stroj Karo de Combate 20T. Ano, ten nákres vypadá jako něco, co bych nakreslil tak před 15 lety, nebo včera, já totiž dávám kreslit. Každopádně jednalo se o projekt e, hybridu mezi lehkým a středním tankem, který měl konkurovat s sovětským T-34, ale bohužel Španělé pro tento stroj nenašli vhodný motor a tak se nedostal nikam dál než právě k podobnému nákresu. U šestého týru se na chvíli vrátíme k projektu Verdecha, tentokrát s označením číslo 3 a mělo se jednat stejně jako v případě Karoda Kombate o konkurenta pro ruskou T-34. Jenomže v dobách, kdy vznikl tento nákres, tak konstruktéři projektu Verdecha pracovali na dvojce a díky tomu trojka neměla nikdy šanci spatřit světlo světa. A s týrem 6 končí i španělské pokusy o sestrojení vlastního tanku. Minimálně z veřejně dostupných informací už se nedalo najít nic moc, co by se dalo nasadit na vyšší týry, a tak se dál budeme soustředit na tanky, které španělská armáda používala a které měla zakoupená od jiných národů. U týru 7 je to americký stroj M41E, E znamená Espaněl, a byla to klasická M41, která dostala nový vylepšený motor a lepší systém střílení. U týru 8 ještě zůstaneme u M41, která by se dala nazvat nejšpanělštějším tankem z celé španělské linie. Jelikož, jak říkám, je to americký tank, a dostal nový 60 mm dělo, které se vyznačovalo skvělou ústěvou rychlostí a výbornýma hodnotama penetrace, ale bylo vyvíjeno Italama a Izraelcema na konci 70. let. Bohužel nic lepšího pro španělský strom na Tier 8 tak úplně nemáme. Teda vlastně další kandidát by tu byl, ale jak už jsme viděli na začátku, tak se bude pravděpodobně nacházet mezi prémiovými tanky. Teoreticky by mohlo jít o stroj M47E1, což je podobně jako u M41, je to americký tank, který využívala španělská armáda. Víceméně se jedná o podobný stroj, jako je například M46 v americkém stromě, akorát bude pravděpodobně o něco horší. Ačkoliv zvíme, jak vypadají prémiáky, že jo. Poslední americká zastávka nás bude čekat na týru 9, a to se strojem M47E2 což je víceméně stejný tank jako E1, jenom s tím rozdílem, že tato verze dostala nové 105 mm dělo. Jinak, co se designu týče, vidíte, že se ten tank velmi podobá klasický M46, co najdete v americkém stromě. No a dá se předpokládat, že pokud se tyto tanky objeví ve španělské větvi, tak budou mít v celku podobný gameplay jako právě ty americké. Ovšem, pokud nedostanou nějakou zvláštní mechaniku, to však ukáže až čas. A dostáváme se k pomyslné třešnice na dortu, k týru 10. A zde se nachází hned dva kandidáti, kteří by se mohli ve hře objevit. A navíc přidání ani jednoho by VGčku nedalo příliš mnoho práce. Protože Španělé svého času pořídili několik AMX 30 a několik Leopardů a rozhodli se, že zkusí tyto tanky skombinovat, jelikož jejich korba a věž na sebe pasují. Takže jedním z projektů byl AMX 30 přezdívaný El Niño. Tento stroj byl korba AMX 30, která se prodloužila o 30 cm kvůli novému systému motoru a převodovky a posadila se na ní věž z Leoparda. Což za mě by mohl být docela zajímavý tank, pravda ne originální. Byla by to pravděpodobně velmi přesný dělo na věži Leoparda, která sem tam něco dokáže cinknout, když vás dost blbě trefí. No a korba AMX 30 která je sice papírová, ale při správných úhlech vám ten vrchní plán dokáže docela solidně pocinkat, obzvlášť když využíváte depresi děla. Tak, to by byl první z projektů. No a druhý projekt přichází s mnohem líbivějším jménem Leox Prototypo, ale mnohem méně líbivou platformou, jelikož oproti Elninu tady máme přesný opak. Je to korba z Leoparda a věž a dělo z AMX30B, což si myslím, že by obzvlášť do hry World of Tanks nebyla vůbec dobrá kombinace. Jestli se tyto předpovědi ukážou jako pravdivé, to ukáže až čas. Jinak jestli vás zajímá něco víc o těch strojích, o kterých jsem tu dnes mluvil, tak se určitě podívejte do popisku, nechám vám tam odkazy na všechny zdroje, co jsem používal a můžete si tam něco víc přečíst. Každopádně to bude ode mě pro dnešek všechno, já vám moc děkuji za pozornost, jestli se vám video líbilo, tak budu rád za like, za seba, za koment. No a uvidíme se zase u dalšího videa. No a zatím se mějte a čau.